Krásný den, já vás vítám u nového videa. Tentokrát to bude v podstatě uklízecí video, určitě uklízecí video a bude to debordelizace tady pokojíčku kluků. Po týdnu má rodiní, je to tady úplně v šíleném stavu a to jsem tady uklízela snad milionkrát, nebo snažila jsem se to zachraňovat, jak to jenom šlo. Ale ve chvíli, kdy jsem potřeba pracovat a potřeba jsem prostě to dítě nechat se zabavit, tak to zašlo úplně někam šíleně daleko. A já už vlastně tady nad nějakou tu debordelizací a zase protříděním těch hraček uvažuji už delší dobu. Rozhodně si myslím, že od Vánoc, možná před Vánocem a ještě někdy jsem si říkala, že to zase budu muset potom na začátku roku projít. Takže si myslím, že právě teď je ta správná chvíle, abych si do toho pustila. Nevím, jak moc budu uklízet, jak mi čas dovolí. Určitě bych hlavně chtěla třídit a uvidím, jestli z toho bude i něco na prodeji nebo ne. Takže případně zase na Vinted dole v popisku videa najdete přímý proklik na můj Vinted, kdybyste se chtěli podívat. No a tolik asi k povídání a já se do toho pustím. Asi začnu nějak od okna a budu se tak nějak sunout k tomu horšímu a horšímu, až se přesunu k té skříni a uvidím, co s tím provedu, jestli zvládnu i nějaké oblečení ještě projet, protože už začínám zase uvažovat nad jarem a nevím, jestli mají kluci dostatek oblečení, takže bych to případně chtěla nějak projet, ale fakt nevím. Možná to video bude dvoudenní, budu natáčet na dvakrát, ale to vám teď v tuhle chvíli nedokážu říct. Takže se necháme všichni překvapit, jak to bude. No nic, já jdu na to, ať se tady nemusí pak někdo v noci přizabít o hračky. A prosím, pokud mi zase někdo budete psát, že jsou kluci dostatečně velký na to, aby si pokojíček nebo hračky uklízeli sami, tak samozřejmě jsou. V určitou chvíli to překročí nějakou hranici, kdy se to do toho zkrátka ten dospělý musí vložit. Oni umějí vzít hračky a narvat je všechny na jedno místo, ale to prostě není cílem. Takže to není jako, že bych tady uklízela jenom rozbordelený hračky, které samozřejmě jsou tady rozbordelený, ale jde mi i o to, aby v kuchyňce byly věci do kuchyňky, v legu skutečně Lego a tak dále. Tak jdu na to. Nevím, jak to kluci dělají, ale vždycky tam tu záclonu nějak pomordujou a vyháknou ty háčky, takže pak to vypadá úplně šíleně. Takže jednou za čas musím vždycky vylíst takhle nahoru a zaháknout ty žabky zpátky. Jestli mě něco fakt vadí v tom dětském pokoji a nevím si s tím úplně rady, je ten gymnastický míč, protože na jednu stranu mi přijde, že strašně překáží všude, dělají s ním bordel, jsou to hrozný rány. Na druhou stranu, když by ho vyfoukla a schovala, tak si říkám, že zrovna v tom momentě, kdy ho schovám, ho určitě budeme potřebovat na nějaké cvičení nebo tak. Takže ho tam takhle dost často mívám zavřený v tom vajíčku, protože v tom si hrajou příležitostně. Já už jsem si teda říkala, že ho možná i prodám, nevím, jestli by si to vůbec někdo koupil. Jak jsem říkala, chci to vzít skutečně z gruntu, takže probírání kuchyňky právě začalo a toho, co vlastně do kuchyňky vůbec nepatří, jak vidíte, lítá toho docela dozadu dost. A ono potom zpátky z té přední části pokoje zase bude toho lítat docela zpátky ke směr kuchyňka. A dáme ji vždycky, když my čmajzne třeba nějakou věc z kuchyně nebo Elince,
z pokojíčku, tak nevím proč, ale vždycky to jde zavřít do té kuchyňky. Takže tam já pak najdu spousta zajímavých a zajímavých věcí, co nastřádal. A protože jste mi psali, že chcete, abych říkala, co používám na uklízení, když takhle uklízím, tak já jsem sice dělala to video o těch uklidových prostředcích, ale i ta, která řeknu, že vlastně tady ten prach, ty plochy všechny uklízím tím univerzálním uklidovým prostředkem, který mám naředěný v té hlahvičce od Eurony. A u Lega byl vlastně úplně ten stejný princip. Takže tam jsem vyházela se spoustu věcí, co tam nepatřilo. Jinak teda věci do kuchyňky tam byly, pak tam byly i věci do kolejí, jakoby do železnice, co staví kluci s vláčkama. No a tak, různý věcičky se tam našly. Sice bych vám moc ráda řekla, jak jsou na tom teď děti, co se týče zdraví a nemoci, ale podařilo by se mi určitě to stejné jako minule s tím Instagramem, takže budu umlčet a rozhodně vám nebudu říkat, jestli jsou děti zdravé nebo nemocné. Dámek dostal k Vánocům takovýho jezdícího krokodýla, který ho teď vidíte. A on, když ho zapnete, tak hrozně hraje a vrčí a tak jako sebou šije, jako jezdí a hejbe se. Je to jako hezký, ale vždycky, když na něj šáhnu, tak ho spustím. A tak jsem zkoumala, jestli se nikdy nedá vypnout. A jako skoro tomu nemůžu ani uvěřit, ale prostě ta hračka se nedá vypnout. Nechápu. Jinak možná teď jste zaznamenali, že tam byl jinak obraz, že tam kousek uklidu chybilo té horní police, protože jsem si nevšimla, že mi sjel mobil prostě na zem nebo do postele, takže hold tam uklízení poličky není. Vybírala jsem i knížky. Musím říct, že jsem dávala i nějaký na prodej, teda knížky obyčejný ne, ale to kouzelné čtení. Protože jsem některý nakoupila knížky takový pro ty menší a kluky to vůbec, ale vůbec nezajímalo. Takže to jsem dala na prodej a v tuhle chvíli bohužel už vám musím říct, že už je to všechno prodaný. Asi jsem ty ceny dala hodně nízko, protože to bylo během snad 5 minut úplně všechno pryč. Ale i tak se mi docela hezky probrala, protože tam ještě byly takový úplně pro mimina, ale třeba pro roční dvouletý děti. A to už prostě kluky nezajímá, takže ty jsem taky dala pryč. Ale to byla taková ta salátová verze, nebo jak to popsat, už po Elince milionkrát poslepovaná knížka. A kluci tomu samozřejmě dali na frak ještě víc.
Tak a po důkladném úklidu té skřínky Kalaxový se konečně přesouváme k úklidu tady téhle velké skříně. Některé části byly v pohodě, jiné byly náročnější. Tady ta levá část je vždycky taková, jak je hůř přístupná, tak tam vždycky byl jako větší pořádek a vlastně jsem tam dávala i méně věcí. A tahle ta pravá část, to byl bordelákov, nebo spíš, no, byl. Teď je uklizeno, chvíli uvidíme, jak dlouho to vydrží. Plně si vybavuju, jak jsem před Vánocema. A ještě na některýma hlečkama, když jsem přemýšlela, jestli mám dát už na prodej nebo ne, tak jsem si říkala, že ne, že si s tím ještě děti hrajou. A pak nějaký měsíc, dva, vlastně dále, teď, v tuhle chvíli, už prostě vím, že to nemá vůbec smysl nechávat, že to jsou prostě už baby hračky a že třeba ještě někomu udělají dále radost. V tom zeleném boxíku jsou vždycky takový ty nezařazený věci, které nemají nějakou kategorii, tak ty dávám vždycky tady do tohohle. A musím říct, že se nějak začíná plnit a plnit ten boxík. Sice jsem to jako hodně zase eliminovala, ale stejně je tam toho prostě příliš. A třeba taková návštěva u babičky zapříčiní, že zase přivezou nějakých 5-6, no jsou tři, tak 3x2, taky 6 prostě kravinek. Janinka si to teda nechává většinou u sebe v pokojičku, no ale kluci samozřejmě to mají tady. A já nemám to srdce, prostě když to mají, já nevím, týden, dva, tři, měsíc nový, abych to nějakým způsobem zabavila. Není nad rozsypané pucle, které pak maminka musí složit. Jsem říct, že někdy se docela směju tomu, že i ty dětské pucle mi zavařejí lavičku. No a tohle jsou už drobnosti, které jsem zase vykrámovala ze skříně, co patří jinam, že musím zařadit. Tak, já jsem probrala vlastně úplně všechno, mám teď vyčištěný tady z téhle strany. To všechno je vyčištěný. Udělala jsem ty spodky, tady ty skříně a tam ty skříně. Ještě to teda potřebuju umýt, ale to zvládnu zase příště. A nemám udělané tyhle hračky a tyhle hračky. A pak uvidím, jestli ještě teda to oblečení. Už mám tady nachystaný vysavač, takže ten zapnu, nechám to vysát a pak to pustím ještě zmopování a musím běžet pro dětičky. Tak, máme tu další den a já budu pokračovat tou skříní. Říkala jsem si, že možná zkusím dát pár plyšáků i na prodej, protože děti jich mají strašně moc. Nehraju si s tím, tak nevím, jestli něco vyberu, nebo to případně někomu daruju. No, projdu to v oblečení a chci projít, teda ještě tam hračky mám nějaký nahoře, takže se chci podívat, co to je, jestli tam taky něco nebylo na prodej. Protože si myslím, že tam možná budou už věci, které jsou prostě kluci už malí. No a uvidíme, co tam zase vyštrchám, protože zásadně v oblečení jsem vždycky strašně překvapená, co jsem nakoupila do zásoby. We'll be right back.
vyřadila jsem nakonec asi nějakých 5 plyšáků. Myslela jsem si, že vyřadím ještě nějaký, ale zjistila jsem, že si, nevím, jestli Tomášek nebo Adámek s nima hrál na doktory, takže jsou oblepený náplastma a bohužel ty náplasti vůbec nešly sundat, takže prostě jsem si říkala, hot, je to asi tak, jak to má být, zkrátka jsem je dávat pryč neměla. No, udělala jsem, utřela jsem to, co jsem vlastně mluvila ten den předtím, že je potřeba ještě utřít a neměla jsem na to čas a pustila jsem se do šuplíku. Věděla jsem, že tady tenhle ten spodní šuplík s oblečením bude jenom případně o tom trošku porovnat, protože tam jsou věci, které teď kluci nosej. Je pravda, že třeba u Tomáška jsem teda vyhodila jedny tepláčky nebo dala na prodej, ale jinak tam jsou většinou věci, které se nosejí a vím, že jsou v pohodě. V tom šuplíku nad mají většinou takový ty větší věci, což znamená mikinky, džíny, nějaký takovýto hezčí oblečení. A v tom šuplíku takhle nahoře, tak tam je mimosezónní oblečení většinou a pyžamka s županem. No. A tady jsem se pustila ještě do rovnání těch triček, abych i zjistila vlastně, kolik těch triček na léto Adámek má. Má mraky ještě z minulého roku, takže to pak spíš projedu, co je malý, co je velký, co půjde Tomáškovi. A docela dost jsem jich i nakoupila, takže v tuhle chvíli si myslím, že není vůbec potřeba přikupovat další. To stejný u kraťasu, tam si teda úplně nejsem jistá, protože jsem Tomáškovi už nakoupila nový 110, 116 a Adámek jich má spousta ve skříni. Jemu jsem už i koupila teda nějaký, teď nevím, jestli 116 nebo 122 kraťasy, takže to potom budu muset nějak oměřit, vyzkoušet. Blbý je to, že pak, když jednu velikost nechávám jednomu i druhému, tak pak sama nevím, či je vlastně co. Takže možná si to pak budu muset označit nejen do školky, ale i pro sebe, abych věděla, co je Adámka a co je Tomáška. No a tady je přesně ten šuplík s tím nakoupenýma věcma. A já se pak vždycky nestačím divit, co tam všechno mám. Třeba ty pogumované kalhoty, které mám ve velikosti 122, 128. A v tuhle chvíli tyhle pogumované kalhoty s těma laclama vůbec nenosíme. Kupuju jim do pasu. Takže jsem chvíli zvažovala, jestli je nemám dát rovnou na prodej, protože jsou ještě s cedulkou. No a nakonec jsem říkala, že asi zatím ne. Jestli na ně někdy přijde řada, Bůh ví. Při tom uklidu jsem si zase uvědomila, že mám strašnou vášeň pro nakupování puclů a že už je to docela jako neúnosný, že toho máme strašně tolik moc. V mých očích teda, že prostě ty děti to nejsou schopný vůbec jako využít, použít. A to ta krabice, kterou vy jste vlastně viděli v té skříni, tak je řekněme možná půlka, no možná 2/3 dobře, toho, co reálně máme, protože část mám už vypytlíčkovanou jenom v boxíku, protože už ty krabice byly ošklivý, zničený. Takže to mám v pytlíčkách z IKEA, jak vám pořád dokola ukazuju, že bez nich bych nedala ani ránu. A to si myslím, že jste i v tom videu viděli a možná ještě vlastně uvidíte. Tomáškovy části skříně to bylo taky docela jednoduchý, akorát jsem tam právě vyndala kraťasy, co měla ve 104, co jsem kupovala v HM-ku, takže ty jsem dala taky do prodeje, ty byly vlastně úplně jako první položka pryč, to vždycky, když někdo takhle hrozně rychle si to koupí na tom Vinted, tak si vždycky říkám, sakra, nedala jsem to cenu moc nízko, že jsou ty lidi takový žhavý potom, nevím. Každopádně jsem strašně ráda, že to půjde všechno z domu. Mám už tam nějakých 6 balíčků, k tomu musím nachystat zítra. Nevím, jestli to zvládnu zítra, jestli se mi podaří kluky uspat po obědě. Každopádně v pondělí jdu do práce, no budu tomu si nějak vymyslet, asi nějaká noční služba.
A možná za úkolů manžela, aby mi to potom odnes, protože všechno, paradoxně tentokrát možná je zase nějaká dobrá cena na DPDčko, protože všichni posílají, všech 6 balíčků jde přes DPDčko, nic se nejde přes zásilkovnu, takže tam je asi nějaká čupr cena zase. Tak a nějaký vlastně věci, hračky, tady z těch krabic šly na prodej, něco jsem úplně se toho zbavila, něco jsem dala do oběhu a jsem na to zvědavá, no, některé věci jsou prodaný. Musím říct, že si to až tak neuvědomuji, jako když to takhle vidím v tom videu. Říkám si, že je to super, no. Musím říct, že to, že ten Vinted takhle začal nejen některé ty věci, ty oblečení a tak, ale třeba i ty hračky, tak jsem nikdy asi neprodala tolik hraček jako za poslední dobu, což je fakt jako super, no. Z toho mám radost a hlavně je super, že začali takhle spolupracovat s tím DPDčkem a s tou zásilkovnou, protože to je úplně jako jiný prodávání a nakupování, než když to člověk řešil solo a musel, že jo, čekat, než mu přijdou peníze a pak běžet na poštu a já jsem to vždycky nesnášela. Sice jsem tak jako prodávala to v oblečení po dětech, ale fakt to bylo za trest toho, to je úplně super. Já to Vinted tak vychvaluju, ale je pravda, že jsem na sociálních sítích teďka někde četla na Instagramu, že někoho okradli o peníze na účtu, jestli jsem to dobře pochopila. Právě přes Vinted, ale vůbec jsem jako nepochopila, jak přesně k tomu došlo, jestli ten dotyčný skočil na nějaký podvodný, nevím, e-mail nebo cosi, nebo jak k tomu vlastně došlo, když tak, jestli někdo víte něco konkrétnějšího, tak mi určitě dejte vidět, protože mi tohle docela zajímá, jak se to může stát, protože mě se tam třeba nastřádalo docela dost peněz a nerada bych, aby mě někdo skrz ně, nebo já nevím, o ně připravil, nevím vůbec, jak to bylo. Takže já mám protříděno. Mám tady docela dost věcí, si myslím, no uvidíme na prodej. Některý jsou teda v takovém stavu nic moc, takže to dám fakt za pár, plně za nějakou směšnou cenu. A takže teď mě čeká akorát už jenom nafotit na Vinted. Uvidíme, až uvidíte tohle video, jestli tam něco zbyde. Protože většinou, když pak máte zájem si něco kouknout, koupit, tak už tam skoro nic není. Mějte se moc krásně, doufám, že vás tohle video bavilo. Budu moc ráda za like, za komentář, klidně i jenom smajlíkem, za odběr samozřejmě, toho si vážím moc a vážím si toho, že koukáte, to je pro mě to nejdůležitější. Mějte se krásně, uvidíme se brzy u nějakého dalšího videa. Ahoj!